Takže celkově registrovaných závodníků bylo 565, odstartovalo okolo 490 závodníků, nějakých 70 se na závod nedostavilo. Nedokončilo závod 155 závodníků, kteří předčasně vzdali na různých kontrolních bodech. Ten zbytek vlastně dokončil, i když v docela extrémních podmínkách při brutální dešti a vichřici. Limit vlastně celkového závodu tak je tam na 18,5 hodiny, přičemž jsme očekávali, že ta hranice těch 6 hodin, jak bývá každý rok dosažená, tak při této trati a ještě vlastně při tom počasí, jaký bylo, že bylo začátku teplo, tak byly ty bouřky, tak nejrychlejším mužem byl Karel Axmann, který zvládl trasu za 6 hodin, 59 minut 43 sekund. Poslední došel tým v čase 18 hodin 20 minut. Použil jsem trať z prvního ročníku, ale na přání závodníků jsem nepřidali Hostín, který je vlastně jako dominant toho hostinských vrchů. Takže ta trať se nám prodloužila, byla dlouhá 65 km, byla náročnější, převýšení bylo o 400 metrů zhruba vyšší. Jak se vám běží? Dobře, akorát je hodně horko. Naprosto výborně. Já bych se dal asi ještě jednou. Běželo se mi dobře, ale už bych to znova nedala. Proti Loňsku, hodně tvrdší. Jinak to bylo asi náročnější než minulé. Nejtěžší bylo pro mě to vedro s 11 hlavní. Si nám řekneš co k tomu? Celkově se závodu zúčastnilo dobrovolnictví okolo 70 dobrovolníků. My se snažíme teda využívat našich přátel a kamarádů, oslovujeme a jsme rádi, že nám vychází vstříc. Ale já mám taktiku po startu, že je nejlepší prudce vyrazit a pak už jenom zrychlovat. Nejde mi to. Hlavně jsem rád, že se nám povedl ten rodinný pochod. Aby vlastně většinou asi manželky s dětmi vyplnili ten volný čas, kdy čekají na ty svoje partnery, taky jsme se snažili dostat ty děti jakoby ven. Nakonec se vlastně zúčastnilo 30 dětí, všechny ty děcka to zvládly, byli spokojení, dostali diplom odměny, takže si myslím, že se to povedlo. Který úsek byl pro vás zatím nejhorší? Nejhorší? Ten mě teprve čeká, ne do cíle. A nejlepší úsek? Tady k tomu klibu. Ten déšť na závěr byl naprosto perfektní. Jsem si modlil, až pršel do konce. Takže já bych chtěl říct, že ten závod organizovat docela náročné. Za vším stojí vlastně hlavní organizátor, což je Lukáš Tomčík. Jako hlavnímu organizátorovi tady tu krásnou cenu. A Lukáši, gratuluju, že to všechno zdá se klaplo. Časy skvěle, děkujeme za dešť. Na těch posledních 20 km to bylo asi, tak to bylo úplně super. A hlavně ten čas, měli jsme to spočítané na 13 hodin a je to furt lepší, je to nějaký 12:38, takže obrovská radost.
Já jsem vlastně ten závod zorganizoval z důvodu, že ten pohyb v těch horách se mi líbí. Rád vlastně i jezdím na závody. Že se to tak moc rozmůže, to jsem tak moc nečekal, ale lidem se to líbí a mě osobně motivuje to, že lidi potom napíšou nějaké kladné hodnocení toho závodu a tím mě myslím, že i Alčů nakopávají do dalších ročníků.